No to je hrozný. Snad nechcete celý den sedět u mobilu a u novin. A co chceš dělat, prosím tě? No, tak co, takhle si zahrát nějakou hru? Jako na počítači? Ježíš, ne na počítači, myslím stolní hru. Aha, prosím tě, stolní hru? Však podívej se, jak je velký. No, sice je mi 15, ale stolní hry mě pořád baví. No, vidíš. Dobře, a jakou hru bychom si teda mohli zahrát? No tak, co třeba tu hru, co jsi dostal na Vánoce a nikdo ji ještě ani neotevřel? Tak jo. No dobře no, co mám s váma dělat? No a jak se to teda vlastně hraje? Hned vám to vysvětlím. Dobře, tak vysvětluj. Takže, tahle hra spočívá v tom, že... Počkej, já musím jít na záchod. Proboha, to si tady mohl chvíli vydržet. Počkat, ještě si jdu nalít tam prd. No jasně, zase musíš chlastat, že? Neboj, dám si jenom málo. Je, to jsem trochu přehnal. Tati, pojď už hrát. Slyšíš? Už si sedni a konečně poslouchej. Jo, už jdu. Tak. Pokud mě už pustíš ke slovu... Počkat, ještě zkontroluji, jestli pere pračka. No, čau kámo. Nechceš jít na pivo? Jo, super. Tak za 5 minut před barákem, jo? Super, super. Tak jo. Hned tam jsem. Yes. Ježiš, kde je tak dlouho? Já nevím. Ah.